Víte, kdo bydlí za tímhle okýnkem? No přeci Popelka. A to je ten zámek, kam šla Popelka třikrát na ples a kde ztratila svůj stříbrný střevíček. Zahněd za žmů, Ústřední půjčovna filmů vás zve na jeden z nejpůvabnějších filmů Walta Disneye na pohádku o Popelce, kterou uvede v českém znění. Keď spíš, v srdci sen se rodí, sen takú moc má. Už viem, to viem, láska je sen. Na krídlo srdce mám.